Některá slova jsou si podobnější než jiná. Například louka a loutka jsou docela podobná slova. Naopak louže už je o něco dál než loutka. Jo, protože aby jsme se dostali z louky na loutku, tak nám stačí mezi k a a vsunout tady to téčko. Takže potřebujeme provést jednu změnu, jednu editaci. Aby jsme se dostali z louku na louži, tak to už je trochu delší cesta. Musíme k změnit na š a změnit na e. Takže jsme museli provést dvě editace. Takže z louky na loutku jednu a z louky na louži dvě. Vzdálenost louky a loutky, takzvaná editační vzdálenost, počet editací, které jsme museli provést, je menší než vzdálenost louky a louže. A pak můžeme mít ještě samozřejmě slova, která jsou mnohem vzdálenější, třeba židle. Tak vzdálenost mezi loukou a židlí je ještě mnohem větší, musíme provést těch editací víc. Teďka první otázka je vůbec, co teda budeme počítat za ty editace, za ty změny. Takže tady jsme viděli, že třeba můžeme přidávat písmeno, ale to, které změny použijeme, které povolíme, záleží na tom, co chceme, čeho chceme vlastně dosáhnout. Ale obecně si můžete představit, že kromě vložení toho písmena může být třeba změna nějakého písmena, takže třeba L změním na M a dostanu slovo mouka. Nebo můžu třeba vypustit jedno písmeno a dostanu slovo, když vypustím třeba Ačko, tak budu mít třeba louk. Těch slov, které můžu dostat, je samozřejmě hodně. Někdy se používá třeba také transpozice, to znamená přirození dvou písmen. Třeba když prohodíme první dvě písmena, tak dostaneme oluka. No, samozřejmě ty slova, která můžeme takhle dostat, ne vždycky budou existovat, no, často nebudou. No a teďka k čemu bychom něco takového vlastně potřebovali? Teda? K čemu bychom potřebovali měřit vzdálenost dvou slov? Jedno z možných využití je k nalezení opravy chybně zadaného slova. Zadáme třeba do vyhledávače nebo ve Wordu slovo mrkv, které tedy neexistuje, tak bychom chtěli, aby ho ten vyhledávač nebo Word nebo něco, aby ho opravil. Tak to, co by se dalo využít, je to, co vidíme tady na tom obrázku, že si najdeme slova, která jsou jako blízké editační vzdálenosti. Tady mám slova, která jsou v editační vzdálenosti 1, mohli bychom postupovat dál, v editační vzdálenosti 2, 3 a tak dál. A to už asi nebude potřeba, protože jako většina chyb vzniká tím jedním, řekněme, překlepem. A můžou to být třeba to, že vypustíme nějaké písmeno, nebo že přehodíme dvě písmena, změníme jedno písmeno, nebo přidáme jedno písmeno. To jsou teda ty běžné editace, které jsme zmiňovali. No a mezi nima najdeme třeba jako to nejběžnější slovo. Tady vidíme třeba mrkev. Tak to je pravděpodobně to, co jsme měli na mysli. Takže něco takového by se dalo použít teda k opravě chyb. Jako, ono to není zrovna tady tohle úplně, co by používal Google. Google má už spoustu dat o tom, jak uživatelé se překlepli, řekněme, že jako hledali něco a pak zjistili, že se překlepli a hledali něco jiného. A oni tyhle ty data sbírají a potom je využívají ke statistickému strojovému učení, aby zjistili ty překlepy, které lidi dělají. A u toho Wordu tam byste asi taky nechtěli zas, aby vám ten dokument měnil pod rukama. Větší smysl tam dává jen ta kontrola chyb, kde vám jako potrhává ty slova, která nemá ve slovníku. Takže tohle jako byly takové trošku pseudo příklady. Teďka vám ukážu jako reálné využití tady té editační vzdálenosti, a to z oblasti bioinformatiky. Budeme se snažit najít vzdálenost dvou řetězců DNA. DNA kóduje informace v živých organismech a ta informace je tam uložená pomocí nukleových bazí, které jsou DNA 4. Je to adenin, cytozin, guanin a tymin. A posloupnost těch čtyř písmenek nám prostě kóduje nějakou informaci, podobně jako v počítačích nám informace kódují nuly a jedničky. Tak tady akorát máme ty znaky 4. Že můžeme mít třeba řetězec ACT a AT. A zajímá nás, jak jsou vzdálené, jak jsou podobné. A ve skutečnosti bychom samozřejmě měli ty řetězce mnohem delší. A zase by nás zajímalo, jak moc jsou si blízké. Oni můžou být skoro totožné, akorát prostě na různých místech budou různé kousky té DNA chybět. Ale bychom to chtěli nějak postihnout. A právě nebude, že vždycky nejvýhodnější takhle ty písmenka zařadit pod sebe. Tady je vlastně mezera. Třeba tady by to optimální zarovnání bylo ACT. Tak tady bychom měli A mezera T. Teďka by se nám to nesodovalo v tom jediném případě, jenom v tom prostředním sloupci, zatímco když bychom je dali takhle pod sebe, tak bych se nám to nesodovalo ve druhém a ve třetím sloupci. Takže když se snažíme najít vzdálenost
vzdálenost označíme jako L třeba, těch dvou řetězců DNA, ACT a AT, tak to bude vzdálenost určená tím nejlepším zarovnáním. A musíme, abychom tohoto byli schopni jako nějak přesně vyčíslit, tak musíme definovat, jak moc nám vadí jako jednotlivé nesrovnalosti. Budeme tedy penalizovat to, že se různá písmena pod sebou nezhodují nebo zhodují a to, že tam vkládáme mezeru. Hej, transpozice se tady uvažovat nebudeme. Takže budeme mít nějakou penalizační funkci, která vezme dvě písmena, jaké písmeno P1, P2 a vrátí nám hodnotu, jak moc nám to vadí, když jsou ty dvě písmena pod sebou. V tom nejjednodušším případě to může být jednička. Jednička v případě, že teda ty dvě písmena P1 a P2 jsou různá. A nulu v případě, že ty písmena jsou stejná. No a pak budeme mít ještě nějakou hodnotu G, která bude značit, jak moc nám vadí mezery, nebo to vkládání těch mezer. A zas v tom nejjednodušším případě to bude jednička. Ale můžete si určitě představit, že někdy nám třeba to vkládání mezer může vadit víc, než to, že Cčko změníme na Tčko a tak podobně. Takže pak bychom to G mohli mít větší, tím bychom to penalizovali více. I ta funkce penalizační, která vezme dvě písmena a porovnává je, může prostě některé změny považovat za jako lepší, některé za horší. A celkově, když chceme teda sečíst tu hodnotu celkovou penalizační, tak to uděláme přes všechny ty dvojice písmen pod sebou. Tady v tomto případě by nám to vyšlo. Tak máme penalizace toho, že jsou pod sebou dvě Ačka, což je 0, plus penalizace toho, že máme Cčko a Tčko, tak to máme jedničku, ty dvě písmena nejsou shodná, a plus penalizace za mezeru, tady jsme vložili jednu mezeru, a to je 1. No a podobně můžeme spočíst tu penalizaci v tomto případě, tady máme teda penalizaci AA, což je 0, plus vložení mezery a plus penalizaci TT, takže máme 0 plus 1 plus 0 a to je tedy 1. Zatímco v tom předchozím případě jsme měli celkovou penalizaci 2, teď máme celkovou penalizaci 1 a to také říká teda to, že tohleto zarovnání je lepší než tady tohleto zarovnání a ono je také ze všech zarovnání dokonce nejlepší. A proto ta celková vzdálenost ACT a AT bude 1. A ta vzdálenost je tedy počet editací, které musíme provést. To, že to počet editací vyplývá z toho, že jsme stanovili tu penalizační funkci na jedničku a vložení mezery zase na jedničku. V našem případě ta vzdálenost je 1, což teda odpovídá jedné jediné editaci. Pokud jdeme směrem z ACT na AT, tak tou jedinou editací je vypuštění Cčka. Pokud bychom šli z opačném směru z AT na ACT, tak tou jedinou editací je naopak vložení Cčka. Ukázali jsme si tedy, jak to funguje na konkrétním příkladě. My bychom ale samozřejmě také bychom chtěli obecný algoritmus, který nám pro libovolně dlouhé dva řetězce určí tu jejich editační vzdálenost, nebo ekvivalentně to nejlepší zarovnání, protože to nejlepší zarovnání právě odpovídá tedy té editační vzdálenosti. A já budu rád, když si to sami zkusíte napřed promyslet, jak by takový algoritmus teda měl pracovat, jak by měl fungovat, aby vždycky početl tu optimální, tu nejmenší editační vzdálenost. A můžete si to promyslet na konkrétním příkladě, jednak tady teďka, co jsme viděli, ale těch dvou krátkých řetězců ACT a AT, nebo kdybyste chtěli nějaké trošku delší, tak zkuste třeba tady tyhle ty dva.